Kinelitka s klíčama a ty kineliče jsou přivedou z policičů. To nemůže být tak. Protože to je vyšší úroveň. A na tu kineličku je zrcadlo. Dívej, a podívej se tam. Jo, je to tam. To se tam dívají, protože je to pravda, víš? Počkej, já nemůžu spát. Hej, spala ti, jo, nebo ne? Já jsem viděl tolik 100 000 milionů lidí. Každý normálně, když byli ožrali, usnuli. Ale, počkej, moje... Ale to já nemůžu. Já kdybych se opřel, tak usnu, ale já jsem viděl tolik 100 milionů lidí, že to nemůžu dělat. To je úplně pak v pěše, protože oni normálně spí úplně. A ty co dřív? Co já ještě jednou. Hej, neboj. Já tě být nebudu. To se neboj. Hej, ty jsi mega ten já vím, protože já nic z domaňáku. Ne. Ani záčáky. To mi vůbec ne, ale ty to nechci rumbo. Ne, kesám, ne. Já vidím poprvé na sračky. Já taky, ale Hej, ne. nespí. Hej, jo, já jsem viděl 100 milionů lidí. Hej, Rub, hej. Rube, já budu to máš. Co ty kinetiko? Počkej, stoj. Já nevím sám, jako si to poměřit. A já už jim ten rohlík už 2 hodiny. Normálně, vidíš, hej, jak si to kýve na ty hodinách. Tady. Jo, jsem se došel podívat. Hej, dosti. A jsi boxuje, že? Ne. Podle toho, že si borec, tak si borec, takže si podám ruku. Hej, jestli si borec, tak si sem podáš ruku, protože... A ty si já jsem domaňák, ale ty vypadáš na borca. Příjmení. Čem Lukáš? Neznám. Asi neznáš, ale si borec, protože si podám ruku. Hej, jo. Borec, kde je Marie? Marie, ne? Venku někde. Luci úplně. To je Lucie. A dne nepřijde. Hej, dobře ti dísíč. Ty dísíš? Jo, má to tam, aha. Teď mě vedu, ale byla těpku, píče takový divák, kde byl bez těpky, vole. Hej, asi tak jak já mě zabavil kávu z čepku. Už má, dobré. Co jsi dělal na benzince? Já jsem tam chtěl normálně.